Čau tady Jindra, Forbidden Society, zdravím z Krosu. Hi. Čau, bolec. Já si myslím, že to bude hodně krátký interview tady za tyhle. Hrajeme poprvý ten set. My jsme takhle předtím nehráli, ani hrát nebudeme. Já se na to těším teda hrozně, protože s těma dvoma... Bareback Riders. Young Chun. Lidstvo bylo překonáno stroji, které samo vytvořil. Vymkl se kontrol. Umělá inteligence se naučila vylepšovat sebe samu a začala se vyvíjet obrovskou rychlostí. I'm very glad to be back in Prague and I'm looking forward to this set tonight. I think it will be huge. Forbidden Society! Legendary. Smekuan, zdravím všechny hardcore music fans. Jsme tady v Krosu, já, Forbidden Society. Bylo to šílený a bylo to crazy. Jel jsem 170 BPM flow. Půl hodiny v kuse. Zdravím všechny fans, všechny Forbidden Society fans a 51 fans. Příště zase.